Kde je pan pokladník? Ale vzpomněl si, že možná nechal doma zapnutý vařič, tak se šel podívat. No tak co bude s těmi balíky? Pražský rychlík tady bude co nevidět. Ale... Jaký pak ale? Pro Krista pána, hoďte sebou. Myslíte si, že ten Pražák na vás bude čekat, ať už je ta pošta na nástupišti? Dovolím, pane. Pardon. Prosím vás, kdy budeme v Olomouci? V Olomouci? To jste se do špatného vlaku, tenhle jde do Vídně. Do Vídně? Dobrý den, pane, tak se blížíme ke státní hranici, připravte si dokumenty. Dobrý den. Udělal jste, co v té rychlosti šlo. Ale... Neměl jsem si toho pokladníka nechat zmizet. Teď už nezjistíme, jakou bankovku to vlastně rozměnil, jestli pravou nebo falešnou. Já bych řekl, že vy už svého muže máte. Kdybych věřil na intuici, tak ano. Nevím proč, ale nevonělo mi to. Sběratel pohlednic. Kdo by to byl za chvíli? Jen se netvařte tak překvapený. Vím, že ho v noci chodíte pozorovat. Tady se nic neutají. A řeknu vám, něčím mě ten chlap dráždí. No, intuice. Ale důkazy žádné. Pořád nemáme nic, co by souviselo s paděláním. Třeba Zahálka něco přinesl. Četnická pátrací Arzy. To seš ty, Zahálko? Kousek od rakouských hranic. Proboha, ne, aby tě napadlo přejít hranice. To by byl mezinárodní průser, nezapomeň, že jsi četník. Jen klid, pane vrchní. Povedlo se mi domluvit se s financí a viděl jsem pas toho našeho člověka. Jmenuje se Kobylka. Heinrich Kobylka, rakouské národnosti. Pište si adresu. Ano. Já si to píšu. Ano. To je městečko kousek za hranicemi. Ano. Lilienstraße 12. Cože? No, víte, pane vrchní, v tom jeho pase, když jsem ho prohlížel, byla založená vizitka. Tak jsem si ji jaksi nechal. To asi malér nebude, že? Je na ní Kobylkovo jméno, adresa a ještě něco pod tím. Já vám to přečtu, jak je to německy. Druckerei. To je tiskárna. Ty falsifikáty musely být někde vytisknuté. Halo? Co chcete dělat? Spojte mě zemské četnické velitelství. Musí to jít oficiálně přes rakouskou policii, ale to nebude problém, protože když řeknete padělatel, tak jsou všichni policajti v Evropě vaši kamarádi. Ano, čekám. Spojte to bleskem. Běžte radši domů, pane vrchní. Já tady asi budu celou noc. Ne, nemám ještě spojení.
Takže jak, pane vrchní? Nějak nevím. Toho kobylku vymátla rakouská policie ještě v noci. Dílna není stará. Tomu tiskaři dopomohla renta za válečná zranění. Začalo to dokonce skvěle. Našly se litografické předlohy těch našich falešných 1000 korun. To je přece jasné. Jasně. Kobylka prohlásila, taky smluvně doložil, že vyobrazení těch bankovek dělal na základě objednávky obchodního domu Bruckner v Olomouci. Měly být součástí reklamní akce a proti zneužití opatřeny nápisem Specimen. V Rakousku se podle tiskařovy verze tiskly kvůli utajení celé reklamní akce. Děkuju. A taky proto, že nabídl nejlepší cenu. To všechno je určitě lež. No, to mě povídej, kamaráde. Obchodní dům Bruckner v Olomouci nemá o ničem ani tušení. Ten pokladník na nádražní poště na nás určitě sehrál habaďůru. No proč ho nesebereme a nedostaneme to změny? Ne. Vy víte proč? Nemám pravdu. Chlapi, musíte si uvědomit, koho máme proti sobě. Starýho dětka před penzí. Starý dědek před penzí dokázal pod našima rukama vyměnit falešné peníze. Podle mě vyloupil i tu příruční pokladnu. Udělal to ráno, přišel první. To on vylobil tu bříž. Byla křehká. Dobře, ale co ta černá ruka? Uvažuji. Sebral tu pravou rukavici, co se ztratila. A vyrobil pro nás falešnou stopu. Přečetl si o těch mladých bláznech v novinách jako tisíce jiných, ale to není důležité. Především měl k té loupeži motiv. A nebyly to peníze v příruční pokladně. A co podle vás? Pane vrchně, jak to myslíte? No, zní to neuvěřitelně. Ale my jsme pořád uvažovali, jestli ta vyloupená pokladna a falešné peníze nějak souvisí. A vypadá to, že ano. Takže nejprve vyloupil pokladnu a potom nás zavolal, aby za naší přítomnosti mohl vyměnit falešné peníze. No. Udělal z nás idioty. Dokonce spoléhal na ten svátek Karla, protože věděl, v jakém stavu bude vokou na pošmistra. Tadyhle s Ambrožem, který je hlídal, měl na tom štěstí. Já jsem z nich nespustil oči. Tohle vysvětluji potom speciálním oddělení, než sem přijedou a začnou se v tom vrtat. Ale to je naprosto šílený. Udělat si z nás své alibi. Ten člověk musí mít nervy jako ze železa. A právě takové měl, když Kobylka vyměňoval falešnou 1000 korun. Kdybych neběžel za zahálkou, mohli jsme mít důkaz. Takhle stačí vyměnit tu falešnou 1000 za pravou. Tím, že jsme odhalili Kobylku, máme šanci aspoň na ty dohady. No tak co budeme dělat? Prověřovat dál. Soustřeďte se na něj, sakra, přece musí být nějaká souvislost mezi ním a tím tiskařem. Tak, pánové. Naschledanou. Je pak to je? Střední Amerika, pláže na ostrově Kuba, poblíž Havany. Dal bych si říct. Chystáte se tam někam v penzi? To víte, že jo, už mám koupený lodní lístek. No, ale bylo by to. Takhle se válet u moře v našem věku. Už máme rádi teplo a pohodlíčko, ne? Já nemám rád teplo a pohodlíčko, já mám rád sny. Proto sbírám tyhle pohledy. Vy nic nezbíráte? To je chyba. V našem věku potřebujeme víc sny než teplo. Ale vy toho asi moc nenasníte, pane. To jo. Musím s tím na peron. Už tady bude ten poslední Pražák. Říkám ti, doktore, nemá smysl k nám posílat to speciální oddělení. Máme jasné podezření, totiž vlastně skoro jistotu. Důkazy. Prosím tě, zadrž Šmolíka aspoň na 2-3 dny. Člověče, honí mě 3 ministerstva. Dneska ráno se ozval i úřad předsedy vlády. Podle nich tak troufalý zločin může ohrozit důvěryhodnost měny. Já už jenom čekám, kdy mě zavolá Hrad. A v téhle situaci mám zdržovat odborníky, kteří svou práci na dráze a bance skončili? To by bylo politické šílenství. A i když si můj kamarád, já nemohu být šílenec. Máš jedinou možnost. Zatkni pachatele.
Sakra, co tady děláte? Napadlo nás, že bys mohl být tady. Něco jsme našli, pojď, Karle. Je. Máme to až z archivu Ministerstva národní obrany. Tady Ambros dostal nápad se s nimi spojit. Tak, teď se podívejte, tady je seznam kanceláře pluku, kde sloužil Komiš. Komiš Antonín Písař. A teď to je zdravotní zpráva tady. Seznam mužstva tady. Kobylka Heinrich Vojín. Uvědomil jsem si, že Kobylka dostal rentu za zranění. A teď se podívej, kdo se pisoval o jeho zranění zprávu. Komiš Antonín Desátník. To je přeci jasný důkaz. Čeho? Vaši se ti dva znali? Za války. Důkaz spoluúčasti na zločinu to není. Na toho nepoložíme. Slyším. Ano, hned jsme tam. Jedeme na nádraží. Šik tam taky něco má. Pořád jsem si říkal, že tu přece musí něco najít. Prošťoural jsem už celou kancelář, centimetr po centimetru a pořád nic. Pak jsem si znovu sednul sem na jeho místo. Přemýšlel jsem, co mi tak mohlo ujít. Pak mě napadlo pořádně si prohlédnout ty jeho pohlednice. Co jste tam našel? Tam nic, ale tady. Vidíte? 1000. Je to jasné. Tady byl ten balíček falešných bankovek. A musel tu být dlouho. Výpary z nevyslých barev naleptali desku stolu. Vyměnil to za pravé peníze, když si vynutil přepočítávání za vaší asistence. To není možný. Není, když jsem tady byl. A neříkal jsi náhodou, že Komiš při tom přepočítávání málem převrhnul lampu? Ježišmarja, já jsem blbec. No, nic. To není možné. To snad ani není člověk. Proč by nebyl? Jenom je klidný, chladnokrevný, metodický. Jako správný pokladník má všechno pečlivě spočítané. Za ten otisk na stole bych ho už mohl zatknout. Zatknout ano, a co dál? Řeknu, že o ničem neví a že přece není v kanceláři sám a punktu. Šikovný obhájce to zahraje do kouta. Za to, co už máme, bych určitě dostal povolení pro hlídce. Sadím se, že ty peníze tam někde jsou. Myslíte, že člověk jeho formátu neumí ty bankovky ukrýt? Nemusí je mít doma. On je zakopat a kdo ví kde, kdekoliv v lese. A umíte si představit, co by se dělo, kdybyste u něho ty bankovky nenašel? Co? Inspektor Žmolík ze mě udělá idiota a tylce. A pošle mě do civilu. Tak sakra, co mám dělat? Nevím, co teď sakra dělat. Popravdě. Jsem rád, že tu nemusím velet. Kamarád. To bude průser. Já to cítím v kostech.
Takže chlapci z mého speciálního oddílu přijedou odpoledne. Já si mezi tím vše prostuduji a dáme se do toho. Vy už raději do ničeho nezasahujte. Nechte to na nás. Mimochodem, zítra bych si chtěl promluvit s vámi a s vašimi lidmi. Chtěl bych zjistit některé interní záležitosti týkající se našeho případu. Interní? Zatím naschvál, pane kolego. Interní záležitosti. Chlapci ze speciálního oddílu. Už nemáme nic dělat. Ať mi políbí šos. Potáhněte tu skříň. Berte centimetr po centimetru. Zadní stěnu. Toho brádelníku. Šuplíky ven. Pořádně prohmatat. Stůlněte stranou. Stavně tady láru. Nespěchejte. Nespěchejte a uvažujte. Kam byste dali 100 tisícovek? 100 papírků. Jeden po druhé. Můžou být pohromadě. Můžou být každý zvlášť. A uvažujte u toho. Berte centimetr po centimetru. Bankovky, když se složí, můžou být sakra malé. Co je to? Kufr. Otevřít. Je to na klíčky. Tak to vylom, já to zaplatím, dělej. Tak už zbývají jenom kamna. Rozebrat. No, neříkal jsem vám to?